On mi ten Petr připomíná trochu Jaromíra Jágra, jak se dostane k puku, tak ho povozí po celém hřišti a využívají své síly. Potom přihraje někomu, kdo to zkazí, tak doufám, že to nebudu já. Bohužel vás nemůžu potěšit, protože téma, který mi přistálo na hlavě, je stejně, řekl bych, rozporuplné jako neotvírající naději, přestože v poslední době je vidět jakési pokusy na nadnárodní úrovni o něco, co by se dalo nazvat lehké úpravy daňového systému směrem k větší daňové spravedlnosti. Obecně daňový systém pochopitelně má hluboké kořeny v násilí páchaném na obyvatelstvu prakticky od vzniku jakýchkoliv států, kde se pomocí různých dávek a zneužíváním moci, především fyzické, odebírala část přidané hodnoty od těch, kteří ji tvořili, směrem k těm, kteří měli v ruce nebo k ruce mocenské nástroje. V těch dávných dobách to byly nástroje velmi primitivní, byla to opravdu brutální fyzické násilí. Dneska jsou to nástroje stejně primitivní, je to, kdybych to měl velmi shrnout, jsou to nástroje finančního kapitálu, které se u těch předchozích liší jenom tím, že nepoužívají fyzické násilí, ale jejich dopady činnosti tohoto kapitálu jsou možná ještě horší než toho původního násilí. Já jsem přemýšlel o tom, jak začít, než mě teda Petr vyhodil ze sedla, ale možná, že samotný pojem daňová spravedlnost jako takový je oxymoron. Obecně makroekonomické pojmy, zůstaneme-li na té ekonomické půdě, nemohou být, řekl bych, optimálně nastavené, mohou jenom minimalizovat škody, které mohou napáchat. Čili daně svým způsobem v každém případě odebírají část přidané hodnoty, kterou vytvořil daný jedinec nebo skupina jedinců, a přerozdělují je nějakým směrem, a v tom smyslu, v čistě, řekněme, semantickém smyslu, se těžko dají označit za spravedlivé. Na druhou stranu, s rozvojem společnosti jako složitého mechanismu se vynořily nové úkoly, které vyžadují přímo odebírání části té přidané hodnoty ve formě daní, dávek, sociálního pojištění. Ty formy jsou velmi různé a jejich přerozdělování směrem, který je prospěšný buď společnosti jako celku, pan prezident by mě jistě pochválil, kdybych jmenoval například výstavbu infrastruktury, anebo jedincům, kteří v té společnosti, ať už z jakéhokoliv důvodu, jsou vystaveni určitému strádání. Ať už jsou to nezaměstnaní, ať už jsou to lidé postižení různým způsobem handicapovaní, anebo ve vyšší formě lidé, kteří potřebují podporu, která odpovídá stupni rozvoje té společnosti. Vezměme do této skupiny například matky s dětmi, podpora rodičovství, do té stejné skupiny by patřili samozřejmě důchodci, kteří všichni se nějakým způsobem podíleli nebo budou podílet na činnosti té společnosti, a v tom smyslu ty daně stále více mohou nabírat formu přirozeného a žádoucího regulátora nejenom ekonomického, ale především společenského vývoje jako celku. Budeme-li mluvit o daňové spravedlnosti, tak by asi stálo za to se zamyslet nad tím, co je spravedlivé a co není spravedlivé. My známe velkou řadu daňových modelů, které by se daly v zásadě rozdělit do dvou krajních skupin. Jeden model postavený čistě na nepřímých daních, na DPH a podobných, a na přímých daních, který je, ten první model je typický pro, k tomu konverguje Amerika, řekněme USA, a na těch přímých daní jsou postavené především daňové systémy v Evropě.
To souvisí s hlubokýma historickýma a ekonomickýma a konec konců i politickýma kořenama, ve kterých se vyvíjely tyhle ty dvě části euroatlantické kultury poněkud odlišně. Evropa byla vždycky více spojená, více, řekněme, ty státy v ní fungovaly jako organizace, které uplatňovaly na svém území jistou suverenitu, zatímco v USA to bylo hodně postavené a dlouhou dobu na individuálních právech a individuálních úspěších a individuálních porážkách. My jsme se dostali v současné době do situace, kdy se daně jako takové, a v tom smyslu i termín daňová spravedlnost nebo nespravedlnost, dá se na ně nahlížet ze dvou hledisek. Jedno hledisko je to, které jsem se pokusil naznačit, to uší v rámci státu, to znamená přerozdělování daní a daňová spravedlnost jako prostředek udržení určité sociální soudržnosti v rámci daného prostoru, ať už je to stát, anebo nějaký nadstátní útvar. My vidíme například v Evropské unii velkou tendenci k harmonizaci alespoň některých typů daní, ale pochopitelně ta tendence bude velmi pokračovat k tomu, aby daně byly harmonizované v celé Evropě. Je to otázka 20 let. A nebo můžeme se na ně podívat ze širšího hlediska, ve kterém vlastně ty daně neplní harmonizační funkci v rámci toho určitého útvaru, ale ty daně se stávají vlastně prostředkem, respektive spíš nedaně, prostředkem vytvoření nového hegemonu, nového zvláštního jevu, nového externího faktoru k těm existujícím státům, a to je to, co se tak populárně a velmi často nazývá finančními trhy. Něčím, co je bezejmenné, něčím, co vzniklo, nikdo neví jak, něco, co se řídí něčím, neví nikdo čím, něco, co není postižitelné, a jehož faktickou mocí se setkáváme vlastně den za dnem, byť někdy zprostředkované, vkarikované a tragikomické formě, jak to vidíme třeba v prostředcích v chování naší současné vlády, a konec konců vlády Topolánkovy. Čili daňová spravedlnost, nebo spíše nespravedlnost, abych uzavřel tento první blok, na ní jsem dal nahlížet ze dvou hledisek, jednak v rámci homogenizace společnosti v rámci státu, a druhé hledisko je vlastně to hledisko globální, tvorba. Všichni jsou živí? Vytvoření exogenního suveréna, který pomalu, ale jistě vlastně ničí svoji činností a destruuje stát, tak jak jsme ho dneska do dnešní doby znali. Jenom pro ilustraci, HDP USA, a jako ekonom jsem dalek toho, abych nějakým způsobem HDP považoval za ten nejlepší ukazatel, nicméně je to možná nejuniverzálnější ukazatel, který máme k dispozici. HDP USA ročně tvoří asi 15 bilionů dolarů. Za jeden týden se na samotné newyorské burze otočí asi 3 biliony dolarů. Čili za rok se jenom na té obrat, jo, to není zisk, ale obrat, se za celý rok se otočí asi 10x víc, jenom na newyorské burze 10x víc, než činí HDP USA. Představte si, že každá obrátka ubere 10%. To jsou všechno peníze, které jsou nedaňové, které jsou vlastně mimo pojem daňové spravedlnosti a nespravedlnosti. To jsou všechno peníze, které vytvářejí ten exogenní nový jev, se kterým se setkáváme prakticky od roku 71, a to jsou ty takzvané finanční trhy. Jak se bránit proti tomuhle tomu, to bych, vykostění suverenity státu, jak se bránit tomu,
A já osobně považuji tenhle ten faktor za mnohem výraznější, mnohem silnější, destruující, než ten faktor, řekněme, který oslabuje homogenitu státu, to znamená nějakým způsobem deformuje v rámci státu ty přerozdělovací procesy. Tak za mnohem důležitější a mnohem nebezpečnější považuji právě to odtékání té přidané hodnoty, obcházení daní a oslabování suverenity státu někam do těch exogenních faktorů. Jak se tomu dá bránit? Bránit se tomu dá velmi těžko, zvlášť pokud je některý stát nadaný takovou kompetentní vládou, jako je ta naše, která prosazuje ustavičně neoliberální mantry, které už dávno mezi ekonomama, který uvazují, alespoň trošku střízlivě, nemají žádnou hodnotu, a to nemluvím o vědcích nebo lidech, kteří se zabývají společností v širších souvislostech, jako jsou například sociologové nebo filozofové a svým způsobem i někteří zelení. Jak se dá bránit tomu, nebo jak prosadit zpět daňovou spravedlnost? Jednak, aby jsme posílili tu homogenizaci společnosti a jednak, aby jsme zabránili utváření toho hrozného zvířete, které nás nakonec může sežrat, a to jsou ty finanční trhy. Cesty jsou jasné a nezbytné. Reformy jsou nezbytné, to všichni víme a slýchávali jsme to a slýcháváme to konec konců nutné a nezbytné. Základním imperativem pro to, jak dosáhnout jakési daňové spravedlnosti, aspoň elementární, je posílení státu jako suveréna, posílení demokraticky formovaných orgánů, institucí a orgánů jako suveréna toho, co se děje. Není možné, aby například Řecko bylo privatizováno prostřednictvím vytvoření pasti dluhu, tak jak jsme toho teďko svědky. A to Řecko je jenom zkušební balonek finančních trhů, jak se dostat na kobylku jednak k jistému bohatství a jednak to byla zkouška, jak napadnout EU. Čili první podmínkou je posílení státu, případně nadstátních útvarů jako suveréna celého života, především života ekonomického. Druhou podmínkou je lokalizace a udržení přidané hodnoty tam, kde se tvoří, tak aby nám nevlála poměrně volně po světě, jak jsme toho svědky v České republice, která sama o sobě je velmi dekapitalizovanou zemí a ročně nám odchází z HDP, který velmi hrubě tvoří 3,5 bilionu korun, nejméně 10 až 15% do zahraničí, z toho, řekněme, polovina odchází dokonce legální cestou prostřednictvím dividend. Tady bych chtěl upozornit na to, že náš chemický ali státních financí chce dividendy oprostit od daní, je přestat zdaňovat při převodu do země původu. A minimálně jednou taková částka, ale odhadem to je ještě větší, prostřednictvím tzv. Vnitrokoncernových cen, kdy nadnárodní koncerny si prodávají v rámci sebe svoje produkty za ceny, kterými řídí převod zisku a peněz tam, kam potřebují. Krásný příklad je Škodovka, teď mě neberte za slovo, ale příklad je to. Škodovka kupuje motory od Volkswagenu, které montuje do Škodovek, za 110 jednotek a ty samé motory kupuje se do Seat za 90 jednotek. Protože Škoda je vysoce zisková a prostřednictvím těchto nákupů se v rámci existujících předpisů zcela legálně přenese vlastně část té přidané hodnoty odsaď do Volkswagenu, a nebo jinými slovy se dá říct, že Škoda subvencuje Seat. V každém případě je to převod, který odvádí velkou část přidané hodnoty od nás České republiky mimo a vytváří tlak na daňový systém, vytváří tlak na výdaje, příjmy a výdaje státního rozpočtu a řadu dalších tlaků, které tu společnost v podstatě rozežírají. A jsou ještě přiživovány nekompetentními kroky vlády, jako je například snížení sociálního pojištění a jako je například
zavedení druhého pilíře důchodové reformy, který naštěstí snad umře sám od sebe. Respektive on neumře, moje prognoza je, že se vytvoří jeden velký soukromý fond, který bude patřit PPS. Ale to je vedlejší. Dalším konkrétním krokem je totální, velmi silná restrikce, ať už zákonná nebo daňová, veškerých finančních operací, které se provádějí na území dané země. Burza v České republice má roční, má denní obrat mezi 1,5 až 2 miliardama korun. Je to operace, která nikomu nic nepřinese, kromě spekulací. Možná to přinese někomu potěšení z jakéhosi přídělu adrenalínu a možná drobné zisky. Ale v každém případě samozřejmě hodnota ČEZu není dneska 700, aby byla zítra 800 korun za jednu akci a naopak. No, je to prostě naprosto virtuální operace, která s reálnou ekonomikou nemá co dělat. A takhle bychom mohli pokračovat v těch opatřeních níže a níže do těch různých úrovních. Někde tam bychom jistě našli rovnoprávnost všech forem vlastnictví. Včetně vlastnictví státního a družstevního, kterou dneska de facto nemáme v České republice. Někde tam dole, nemyslím úplně dole, v dalších stupních hierarchie bychom našli podporu komunitárního podnikání, který je jaksi přirozenou obranou proti všem těm jevům, o kterých jsem teď mluvil. Bohužel jeho kvantifikace, jak ekonomická, tak řekněme z hlediska pracovní síly, nemá v dnešním globálním světě až takovou váhu, nicméně není možné jej podceňovat. Jenom mě koukáš vyčítavě, nebo? Jo. Tak jsem ještě špatně. Poslední hodinu, no. Já jsem teď se dostal k tomu hlavnímu. No, já jsem se chtěl dostat k tomu... Dodržíte na závěr. My jsme tady byli svědky a jsme svědky doktriny, která posunuje daňové zatížení těm daním nepřímým, především k DPH a ostatním záležitostem. A já bych, teda jestli si můžu z toho vybrat jenom jediný, chtěl bych upozornit jako ekonom na to, že existuje velmi silné nebezpečí a to má dvě strany. Jednak zvyšování těchto daní přirozeně pauperizuje nízkopříjmové skupiny obyvatelstva, protože pochopitelně jednak deformuje jejich už tak deformovaný spotřební koš a jednak je nutí vlastně omezovat spotřebu, respektive se spokojit se spotřebou nižší kvality. To je velmi nebezpečná tendence, která je podobná v podstatě tomu podceňování potravinové soběstačnosti. To jsou všechno dlouhodobé tendence, které je lze jenom velmi těžce kvantifikovat a vyčíslit jejich dopad na společnost a na její budoucnost, ať už bezprostřední, anebo v delším časovém horizontu. Jenom jedna věc je jistá. Není to pozitivní vývoj. Není to pozitivní vývoj z hlediska zdravotního, není to pozitivní vývoj z hlediska sociálního, konec konců to není ani pozitivní vývoj z hlediska obchodního, protože se obchodují vlastně velmi často šunty. Druhá stránka tohoto posunu k těm daním nepřímým je, že ti, kteří mají vysoké příjmy, jim zůstává volné cash flow, kterým umožňuje opět koncentrovat ty svoje příjmy, například prostřednictvím fondů, do jednoho místa a zpětně ovlivňovat vlastně ten státní mechanismus, který jediný může být garantem jakési daňové spravedlnosti, ať už na něj máme názor jakýkoliv. Čili ten tlak na nepřímé daní je třeba, na posílení nepřímých daní je třeba zásadně odmítnout a bojovat s ním až do poslední kapky krve. K tomu bych přibalil ještě pár poselství obecně známých, jako je daňová progrese. Jo? Připomenul bych to zvýšení procento přerozdělování. A nemůžu si nakonec odpustit jednu poznámku, která se týká, teď mluvím teprve 4 hodiny. Petr ti nahrál. No jo, ale já tady mám ještě 4 stránky.
Když slyšíte o takzvané složené daňové kvótě, která se počítá v zásadě tak, že se vezme rozměr státního rozpočtu dané země a komparuje se s objemem hrubého domácího produktu. A slyšíte o tom, že jsme na tom velmi špatně, tak vězte, že to je totální lež. Průměr tohoto ukazatele, který v zásadě říká, kolik z vyrobeného z nové přidané hodnoty ve státě, stát prostřednictvím svých kanálů přerozděluje, to bez ohledu na to, jestli dobře nebo špatně. Průměr v Evropské unii dneska je cirka 36%. A je zajímavé, že všechny země, které jsou obecně považovány za vyspělé, to znamená severské země, mají tuto úroveň mnohem vyšší. Nejvyšší má Dánsko, které má teď 53%. Z toho je jasně vidět, že úroveň zdanění vůbec nemá vliv na to, jaká je kvalita života v dané zemi. Samozřejmě to taky neznamená, že tam, kde jsou vysoké daně, se žije dobře, tam, kde jsou nízké daně, se žije špatně. Ani tato závislost není. Nicméně ta korelace mezi kvalitou života v komplexním pohledu a mezi rozsahem přerozdělování tady objektivně existuje. Už monstra? Tak děkuji.